Evangelium podle svatého Marka, první kapitola. Začátek Evangelia o Ježíši Kristu, Synu Božím, je psáno u proroka Izajáše. Hle, posílám svého posla před tebą, on ci připraví cestu. Hlas volajícího na poušti, připravte cestu Pánu, vyrovnejte mu stezky. Gdyż Jan Chrzciciel wystąpił na poušti, hlasal krzest pokani, aby byli odpuszczeni hříchy. Wycházel k niemu celý judský kraj, a všichni jeruzalemští obyvatele dawali se od niego krzcić w rzece Jordanu, a potom wyznawali swe hříchy. Jan nosil szat z welbloudzi syrści, a kolem boku korzeny pas. Żywił se kobylkami a medem dziwokich wczel. Kazal: za mną už přichází mocnější, než jsem já. Nejsem hoden, abych se zechnul a rozvázal mu řemínek u opánku. Já jsem vás křtil vodou, ale on vás bude křtít Duchem Svatým. W těch dnech przyszedł Ježíš z Nazareta w Galilei, a dal se od Jana w Jordanie pokrzcić. Hned jak wystupował z wody, spatrzył, że se nebe rozewrzelo, a że se na niego snaší duch jako cholubice. A z nebe se ozwał hlas: Ty jsi mój milowany syn, w tobie mam zalíbení. A hned duch wyvedl Ježíše na poušť. Byl na poušti 40 dní a byl pokoušen od satana. Żył tam mezi divokými zwierzaty, a anděle mu sloužili. Gdyż byl Jan Chrzciciel uwięznień, przyszedł Ježíš do Galileje a hlasal tam Boží evangelium. Napnil se czas a przybliżyło se Boží království. Obraćte se a wierzte Ewangelium. Gdyż szedł podél galilejskiego morza, uwidział Szymona, jego bratra Ondrzeje, jak lowi w morzi. Byli totiž rybarzy. Ježíš im rzekł: pójdźte za mną, a udzielam z was rybarze lidzi. I hned nechali sicie a nasledowali ho. Gdyż poszedł o nieco dalej, uwidział Zebedeowa syna Jakuba, jego bratra Jana, jak na lodzi sprawuje sicie, a hned je povolal. Zanechali swego ojca Zebedea z pomocniki na lodzi, a odeszli za nim. Tak przyszli do Kafarnaa. Ježíš hned w sobotu wstąpił do synagogi a uczył. Żasli nad jego uczeniem, protože je uczył jako ten, kdo ma moc, a nie jako uczytele zakona. W jej synagodze był prawie człowiek posedlý nečistým duchem. Zaczął krzyczeć: co jej ci po nas, Ježíši Nazarecki? Przyszedł si nas zachubić? Wiem, kdo jsi, svatý Boží. Ale Ježíš mu przysnie rozkazal: milcz a wyjdź z niego. Nečisty duch posedlým zalomcoval a s wielkim krzykiem z niego wyszedł. Všichni užasli a ptali se jeden druhého: co je to, nowe uczeni a z takową mocy? I nečistym duchom porouči a poslouchají ho. A pověst o něm se hned roznesla všude po celém galilejském kraji. Hned jak Ježíš wyszedł ze synagogi, wstąpił z Jakubem a Janem do Szymonowa Ondrzejowa domu. Szymonowa tchynie leżała w choreczce. Hned mu oni powiedzieli: przystąpił, wzali za ruku a pozwedli. Tu i choreczka przestala, a ona je obsłuchowała. Gdyż nastal wieczór, a słońce zapadło, przynaszeli k niemu wszechny nemocne a posedle. Całe miasto se schromaždilo u dveří. I uzdrawił mnoho nemocnych z rozlicznymi chorobami, a wychnal mnoho złych duchu. Nie dowolował wszak złym duchom mówić, protože wiedzieli, kto je. Brzo rano jeszcze za tmy wstal, a wyszedł ven. Zaszedł si na opuszczone miasto, a tam se modlił. Szymon ze swymi druhi se pustili za nim. Naszli ho, a rzekli mu: wszyscy cię hledají. Odpowiedział im: pójdźmy innam do bliskich miasteczek, abych i tam kazal, protože kvůli tomu sem przyszedł. A procházel celą Galilei, kazal w ich synagogach a wychaniel złe duchy. K Ježíšovi przyszedł jeden malomocny, a na kolenom ho prosil: chcesz li,
můžeš mě očistit. Ježíš měl s ním soucit, vztah ruku, dotkl se ho a řekl mu: chci, buď čistý. A hned od něho malomocenství odešlo a byl očištěn. Ježíš ho hned poslal pryč a přesně mu nařídil: ne, abys nikomu o tom říkal, ale jdi, ukaž se knězi a přines oběť za své očištění, jak nařídil Mojžíš jim na svědectví. On odešel, ale začal to horlivě rozhlašovat a tu událost rozšiřovat, takže Ježíš už nemohl veřejně vejít do města, ale zůstával venku na opuštěných místech, ale přesto k němu chodili lidé odevšad.